Kousek od cesty už. Psa jsem nechal odleženého nahoře. Přesně to stojí má 200 kroků. Ztratil jsem ho už někde po 70 krocích. Teďka to nebudu vypínat a osolím to, ať jsem tam rychle. Jenom pro představu, abychom viděli, nakolik už je pevný ten podmíněný reflex pro to dlouhodobé odložení, protože si uvědomíme, že před slabýma a jim 10 minutama tam chtěl vyrazit zase noma, ja? Ale neměl dlouhodobé odložení, takže doufejme, že už to dělá dobře. Takto a na takovou tu velkou dálku to dělá vůbec poprvní dneska. Sedni. Jo.